Ahoj, vítám vás u dalšího videa a musím říct, sám jsem dneska zvědavý. Mám tady totiž auto, které bylo minulý rok s 200 550 kusy druhým nejprodávanějším v Evropě. A ten letošní odstartovalo prvním místem. Bestseller Dacia Sandero. Dacia je veleúspěšnou značkou a ostatní mohou jenom závidět. Jako jedna z mála navyšuje objemy prodejů. A bezesporu v tom nyní pomáhá nový vzhled všech modelů. Třetí generace hatchbacku Dacia Sandero se představila koncem roku 2020 a ani ona se nové identitě značky nevyhnula. A musím pochválit české zastoupení Dacie. Zatímco se mě na přelomu roku u Dastra lidi ptali, co je tohle za znak. Uplynuly sotva 3 měsíce a už každý ví, každý zná. Logo zdobí masku chladiče, která krásně ladí s denním svícením ve stylu horizontálního písmene Y. Loga jsou taky na středových pokličkách kol. Vzadu je nápis Dacia. Já tady mám verzi Stepway, která se tváří jako SUV. A to nejen díky oplastování, ale i díky mohutným střešním nosičům, kde je možnosti prostřední části otočit o 90 stupňů a vytvořit tak z podélníku příčníky. Taky světlá výška Stepway oproti klasickému Sanderu narostla o 4 cm. Stepway je tedy autem, se kterým se nemusíte bát ani lehčího terénu, tím myslím louky, pole a lesní cesty. To ocení člověk, který někdy zůstal viset v lese a museli ho zachraňovat traktorem. Třeba takovej já. Poháněna jsou výhradně přední kola. Pod kapotou najdete motor, který byste u klasického Sandera hledali marně. Stepway totiž dostalo novou nejvýkonnější motorizaci z modelu Jogger. Jde o litrový přeplňovaný tříválec o výkonu 81 kW, tedy 110 koní. Točivý moment je 200 Nm. Ještě se podíváme na opačnou stranu auta. Zavazadelník s dvojitým dnem nabízí objem 328 litrů. Potěší přítomnost rezervy. A teď hurá do kabiny. Dacia zůstává levnou značkou, ale levně už rozhodně nevypadá. A to platí i v interiéru. Přístrojovka díky látkovému čalounění vypadá opravdu dobře, stejně tak čalouněná sedadla, kde je mix textilu. I to prošívání ve dvou barvách se povedlo. Prostoru pro všechny cestující je tady dostatek. Se svými 182 cm si klidně sednu i sám za sebe. Budíky jsou klasicky analogové, uprostřed je displej palubního počítače. 8-palcová obrazovka infotainmentu má dobrou grafiku. Dacia Sandero je oblíbená, protože si na nic nehraje. Za stále ještě rozumné peníze máte plnohodnotné osobní auto. Tato skvěle vybavená verze Expression TCE 110 vyšla na 471 100 Kč. Za takové peníze byste si koupili třeba náhradní baterii do elektromobilu. Ale Sandero vám vydrží určitě déle. A teď už se projedeme. Tak kde začít? Asi motorem. Víte, vyzkoušel jsem už několik tříválců, ale tenhle je tedy perfektní. I jeho zvuk mi přijde lepší než u konkurence. Palec nahoru. Kdybych si kupoval Sandero, tak rozhodně s tímhle motorem. Jak jsem říkal, je ale pouze v provedení Stepway. A bohužel výhradně s manuální 6-stupňovou převodovkou. Motor je živý a taky pružný. Cítíte, že mu v nějaké situaci dochází dech, ale vy nemusíte podřadit. Stačí sešlápnout plyn a auto se zase krásně rozjede. Jak strašně nerad řadím, tak tohle mi vyhovuje. Stovku Sandero Stepway TCE 110 zvládne za 10 sekund. Maximální rychlost je 183 km za hodinu. Co musím pochválit je spotřeba. Pohybuju se v průměru mezi 5-6 litry benzínu na 100 km. Celkem komfortní podvozek využívá moderní platformu CMF-B skupiny Renault.
Menší nerovnosti zvládá krásně, jen ty příčné o sobě dávají vědět. Venku dost fouká, tak je slyšet aerodynamický hluk, ale není to nic nesnesitelného ani při vyšších rychlostech. Pod kol jsou teď dost slyšet létající kamínky ze zimního posypu. A ještě jedna pochvala, které jsem si všiml hned po ujetí několika set metrů. Alespoň tato Dacia Sandero Stepway neuvěřitelně rychle a hodně topí. My, co jsme zvyklí jezdit v elektromobilech a nepřehánět to kvůli dojezdu s topením, tohle oceníme asi úplně nejvíc. Pro někoho je Dacia Sandero autem minulosti. Hledá, kde se ušetřilo, hledá díly ze starších Renaultů. Podle mého je Dacia Sandero autem současnosti a její prodeje to jenom dokazují. Každopádně, jestli nemocná Evropa nedostane rozum, budeme na takto levná auta v budoucnosti jenom vzpomínat. Základní Sandero stále ještě pořídíte pod hranicí 300 000 korun. Za Stepway si připlatíte 70 000 korun. Budu se těšit na příště a nezapomeňte kliknout na odběr, protože krásných aut tady bude mnohem víc. Tak ahoj a děkuju.